Pro případ, že byste Augusta Prokopa neznali, tak vám ho ve zkratce představím, respektive jeho kariéru, protože ta byla dost bohatá. Dá se to zhrnout, že měl čtyři životní období, které se rozdělily mezi Brno a Vídeň. Potom, co vystudoval techniku ve Vídni a akademii ve Vídni u Friedricha von Schmidta a absolvoval praxi v ateliéru v severním Německu, tak přišel do Brna, stal se soukromým docentem, vyučoval na Technické univerzitě a zároveň stavebním radou brněnské diecéze a zároveň si ještě založil v Brně soukromý ateliér. Pravděpodobně do Brna přišel proto, že jeho studia na akademii byla podporována vlastně subvencí Moravského markrabství, takže možná k tomu byl zavázán. Nicméně Brno pro něho bylo evidentně jenom takovou přestupní stanicí, protože on byl poměrně ambiciozní. A v roce 69 odešel do Vídně, kde se stal zástupcem ředitele společnosti Wienerbau Gesellschaft. Moje prezentace je v angličtině, jak bylo naznačeno v propozicích, ale já vám to všechno nějakým způsobem převyprávím. A jako zástupce ředitele té stavební společnosti, která měla na starosti výstavbu některých velkých staveb na Ringstrasse, myslím, že včetně vlastně přípravy stavby dvorských muzeí, jestli teď nepletu, tak vlastně měl velice dobrý plat, začal si žít na vysoké noze a žil v takovém jako nějakém společenském víru, do kterého bohužel stejně jako do důvodu, proč se stal tím více ředitelem této společnosti, jsem ještě úplně nepronikl, ale věřím, že rakouský státní archiv mi nějaké odpovědi na to dá. Tak jednak opustil v roce 72 tuto funkci a začal podnikat na vlastní triko a zároveň se pustil do spekulací s realitami, protože jak sám uvedl, peníze v té době ležely doslova na ulici a stačilo je zvednout. A on tedy začal nakupovat reality pod cenou a výhodně je prodávat, jak se mu to dařilo, je otázka. Každopádně se kvůli tomu i zadlužoval a do tady toho svého biznisu zapojil i spoustu svých známých a rodinných příslušníků. Jeho žena mu to vymlouvala údajně, ale ona to nedal a bohužel s krachem na vídeňské burze v roce 1873 se ocitl nejenom na mizině, ale vlastně zadlužený, protože měl popůjčováno spoustu peněz na ty reality. A to byl vlastně obrovský zlom a pád v jeho kariéře, který vedl k tomu, že se najednou ocitl bez příjmu a bez práce. A dostanu se k tomu dále podrobněji. Tou záchranou se mu potom stalo místo na konci 70. let profesora techniky v Brně, kde rozjel tu svoji kariéru velice naplno, zastával ještě funkci ředitele Umělecko-průmyslového muzea, byl členem mnoha spolků a velice aktivní ve všech těch sférách, nicméně stále toužil po té Vídni, což se mu naplnilo až v roce 1892, kdy císař jmenoval profesorem na vídeňské technice. Tak. Jenom krátký výběr několika jeho staveb, které možná znáte nebo neznáte, ale je to na ukázku, že produkoval jak veřejné stavby, tak církevní stavby, tak obytné stavby, tak návrhy vlastně mobiliářů, interiéru, uměleckého řemesla. V tomhle byla ta jeho praxe velice široká, což ale v té době nebylo vlastně žádným unikem. Ale to, co unikem trošku bylo, tak byla jeho vlastně umělecko-historická činnost, ačkoliv on nebyl studovaný historik umění, což se na jeho práci trošku podepsalo, tak v roce 1904 po 20 letech cca příprav vydal čtyřdílný svazek dějin umění v markrabství moravském od vlastně středověku až po jeho současnost, takže tam reprodukuje třeba i kasino v Lužánkách od Ludvíka von Ferstera. A ta práce byla přijata kladně i negativně, to je ještě na nějakou další rešerži těch dobových recenzí, ale co je podstatnější pro ten můj příspěvek dneska, je jeho drobná publikace Vaše teta Adolfína, kterou vydal vlastním nákladem v roce 1907, tedy rok po smrti své ženy Adolfíny, a která je vlastně takovou jednak jeho vzpomínkou na tu milovanou osobu,
A jednak je samozřejmě plná určitých autobiografických prokopových informací, které tam mezi řádky nebo i ne mezi řádky sděluje vlastně o své kariéře a obsahuje tedy kromě vzpomínek na manželku, tak také výpisy z její korespondence s přítelkyněmi a s rodinou. V moravském prostředí bohužel nemáme pro 19. století příliš zachovány nějaké pozůstalosti architektů, na rozdíl třeba od pražského nebo vídeňského prostředí. Takže vlastně tady ten dokument je v tomhle poněkud unikátní, a ačkoliv se teda jedná ne o Prokupovu biografii, ale o biografii jeho ženy. A tím pádem je vlastně význačným zdrojem informací právě pro ty sítě kontaktů. Lepší by samozřejmě bylo, kdyby napsal biografii sám o sobě, a to se bohužel nestalo. Po tom krachu na vídeňské burze, tak oni měli docela vlastně trudný život a celá ta biografie je o tom, jak August lituje toho, jak Adolfině zkazil život a jak vlastně nemohli žít společensky po dlouhou dobu, nemohli cestovat, když ona cestovala ráda. A vlastně jak se to podepsalo i na jejím zdraví, což pak vedlo k její smrti. A jak vyplývá z toho názvu, tak to napsal jako poučení pro synovce a neteře, kterých bylo velké množství, jednak aby vzpomínali tu milovanou osobu a jednak aby neopakovali chyby, které Prokop učinil. Tak jenom velice v rychlosti k rodokmenu, nebo jak to nazvat, k rodinnému prostředí obou těch manželů. No, rovnou přeskočím dalšímu slajdu vlastně asi. Protože z té biografie vyplývá, že Augustovým bratrem byl těšínský architekt Albin Theodor Prokop. Přičemž tyto dvě osobnosti vlastně doposud nebyly nějak dávány do souvislostí. Potvrzuje to i vlastně potvrzují to i matriční zápisy o jejich narození. Oni se každý narodili v jiném městě, takže vlastně jsou v úplně jiných vlastně matričních fondech. Bohužel o tom jejich vztahu, o tom třeba si spolu konzultovali své architektonické návrhy, tak se z té Adolfininy biografie nic dalšího nedozvídáme. A na druhou stranu Adolfinina rodina byla rodina důlních podnikatelů v rosicko-oslavanském uhelném revíru. A to je portrét Adolfininy maminky Marie Duvkové, kde vlastně z toho nejenom z toho životopisu, ale i z dalších vlastně potom mých rešerží vyplynula taková zajímavá záležitost, že část té rodiny byla vlastně českojazyčná. Marie Moučková, Adolfina sestra, byla velice aktivní v Praze, v různých ženských spolcích jako Záštita nebo i v Sokolu. Její bratr Emil Lamprecht vlastně spolu s matkou, který žil s nimi v Brně, tak ve sčítacím operátu uvedli jako svoji obcovací řeč češtinu, vidíte to úplně vpravo, zatímco August s Adolfinou na těch dvou, druhém a třetím řádku, uvedli němčinu. Takže můžeme z toho dedukovat opatrně, že třeba i August Prokop rozuměl a uměl česky a každopádně to vede k tomu, že i když víme, že stavěl německou tělocvičnu, pracoval pro německé továrníky, byl angažovaný v přípravě německého domu a jeho oblíbenými styly byla německá neorenesance a německá neogotika, tak to ještě nemusí nutně znamenat, že byl taky německý nacionalista. Tady to promíchání vlastně v tom denním životě 19. století nacionální si myslím, že ještě pořád trpí nějakým nedostatkem pořádného průzkumu, jak to fungovalo v tom každodenním životě. Jsme v zájetí takových těch velkých národních narrativů spíš. Tak a na základě tedy biografie paní Prokopové jsem se strojil, pokusil jsem se sestrojit jako nějakou základní síť, která by mohla být mnohem hustší, mnohem více jmény, ale omezil jsem to samozřejmě. Na jednu stranu tady máme Adolfininy a Prokopovi nejbližší přátelé a vzdálenější rodinu, což byly rodiny, které byly promíchané, osoby, které byly v těch vztazích promíchané různě. Na druhou stranu tady máme nejbližší Adolfininy přítelkyně a jejich manžele, které někteří z nich byli rovněž Augustovými přáteli. Máme tady, řekněme, profesní kontakty Augustovi kolegy z vysoké školy, z muzea, z různých spolků, jako především Marisches Gewerbeverein,
v Brně. Potom tady máme slavná jména vídeňských architektů a stavebních podnikatelů a ještě dále nějaké spolupracující umělce. Obávám, že mi to zabere víc času, doufám, že mě nebudete příliš plísnit, nebo mě utněte, když tak nejhorším. Začnu tě... To je nejtěžší, ale vždycky. Friedrich von Schmidt, který byl Prokopovým učitelem, tak se u něho evidentně těšil velké úctě. Jednak byl kmotrem jediného dítěte manželů Prokopových, syna Zdenka, který bohužel zemřel ve 2 letech a další děti už tento pár nikdy neměl. Zároveň, když se August Prokop snažil prosadit svůj projekt obnovy brněnské katedrály, tak Friedrich von Schmidt mu dal dobrozdání, i když to nakonec nevyšlo, že v něm hledal nějakou záštitu. A když Schmidt zemřel, tak August Prokop po něm měl v Brně přednášku, kterou pak vydal i tiskem, kde, jak můžete vidět v tom textu, ho srovnával s Brunelleským, s Michelangelem a říkal, že jeho jméno Schmidtovo tedy bude jedním dechem vyslovováno společně s jmény Rafaela, Tiziana a Dürera. Což se nevím, jestli se úplně stalo teda, ale svědčí to o té úctě, kterou k němu měl. Schmidta taky zatáhl do těch svých stavebních spekulací, nebo realitních spekulací, měl od něho půjčené nějaké peníze, takže Friedrich von Schmidt pak aspoň pomohl tím, že po něm to nechtěl úplně okamžitě vyplatit ty dluhy. Nicméně ten, kdo mu hodil záchranné lano pro Augustu Prokopovi, byl Anton Elzert von Nevin, což asi není úplně běžně známé jméno, ale byl to význačný vídeňský stavební podnikatel, který vlastně se nad Prokopem slitoval, zaměstnal ho v tom roce 73 nejdříve jako kresliče za nějaký mrzký plat, na což si Prokop v té biografii své ženy stěžuje vlastně, ale velice brzo ho povýšil na zástupce ředitele a potom ho pověřil managementem svého hotelu de France. Takže August Prokop několik let vlastně manažoval hotel, místo aby se věnoval architektuře, ale bylo to jediné zaměstnání, které dokázal získat. A právě zmiňuje v životopise své ženy, že v tomto hotelu ho navštěvovali ti známí architekti. Jmenuje tam kromě Schmidta ještě Hansena, Ferstla a předsedu vlastně vídeňského stavebního úřadu Hieronyma Arnbergera. Ti mu prý vlevali naději do žil vlastně a díky nim mohl nějak hledat naději, ale vlastně nic konkrétního pro něj nejspíš neudělali. On se taky pak trošku vlastně vychloubá, že Ferstl chodil i k ním domů, když projednávali vídeňské stavební předpisy. Je to taková v tom životopise už taková zvláštní zmínka, podle mě až trošku nucená vlastně k tomu, aby se nějak postavil, nějak zveličil to své, ten svůj vztah k Ferstlovi, případně k těm dalším architektům té starší generace, kterým ho určitě bylo nějakým způsobem líto, ale úplně mnoho toho pro něj neudělali, takže ten jejich vztah nebyl tak vřelý. O to překvapivější je, že tím, kdo mu potom poskytl protekci, byl historik umění a vysoký vlastně úředník ministerstva školství a spoluzakladatel Centrální komise pro památky Gustav von Heider. Má to až takovou formu anekdoty, protože jednak se Prokop ucházelo místa ředitele průmyslovek v Liberci a v Bílsku, ale právě jak mu sdělil údajně Heider, tak ho vždycky někdo předběhl, protože měl lepší politickou protekci. Ale ta anekdota je v tom, že Prokop píše, že v říjnu 1877 vyskočil na zadní plošinu tramvaje na Volksgarten a tam potkal Heidera a ten se ho zeptal, jak se mu daří. A Prokop mu řekl, že hodlá emigrovat do Ameriky, že je to všechno úplně na nic. A Heider se ho zeptal, proč se nepřihlásil na místo profesora na brněnské technice. Na čež mu Prokop sdělil, že to přece už bylo před několika dny uzavřeno, toto výběrové řízení. A Heider mu odpověděl, 2 nebo 3 dny přece nic nezmění. Takže nakonec mu evidentně nějakou tu protekci poskytl a můžeme teda opatrně dedukovat, že to místo získal i díky němu. Což ho vlastně zachránilo a vrátilo k profesi architekta. A
přivedlo zpátky do Brna, kam neměl nejspíš v úmyslu se někdy vrátit. Ta nejbližší rodina, vlastně Prokopova i Adolfínina, to byla společnost právě několika rodin těch uhelných důlních podnikatelů na Orsisku a Oslavansku, které on taky zapřáhl do toho svého spekulativního nákupu reality, takže jim taky dlužil peníze. Nicméně je využil i jako své klienty. Pro Johana Nepomuka Millera postavil a navrhl ve Vídni tady tento monumentální obytný dům, jehož vlastně to je jenom výřez té fasády. A pro Antona Rána, respektive jeho rodinu, měl postavit pohřební kapli v Rosicích, byť tam to autorství ještě není úplně potvrzené. Každopádně dokázal i své nejbližší přátelé, Rána znal jako spolužáka z techniky, Miller byl vlastně syn kmotra Augustova bratra, takže tam byly i rodinné vazby, taky dokázal využít jako své klienty. Tak a podobně to bylo s okruhem vlastně jejich nejbližších přátel, kdy Adolfína se přátelila především s Karolinou Pirchanovou, Julií Bochner von Stražicko-Roznou Kleinovou a Emilií Segenschmidtovou, přičemž kromě toho Bochnera i Pirchan a Segenschmidt byli blízkými přáteli také Augusta Prokopa. Kromě toho měla Adolfína ve Vídni i v Brně okruh dalších přítelkyní, které ale už nějak jako pro toho Prokopa nebyly zužitkovány z hlediska klientů a klientek z hlediska architektury. France Segenschmidta s jeho ženou Emilií dokonce August s Adolfínou seznámili, protože Prokop ho znal už předtím dříve a spolupracoval s ním na paláci arci ve vody Maximiliana na ostrově Lokrum na Jadranu v 60. letech a ty interiéry toho paláce by měly být vlastně spolu vytvořeny Augustem Prokopem, zatímco teda architektura by měla být pouze Segenschmidtova. Podobně co se týče malíře Emila Pirchana, tak zase uvádí v tom životopise, že potom, co si vzal svoji ženu Karolínu, tak se stali všichni čtyři blízkými přáteli. Nicméně Pirchan namaloval ten portrét matky paní Adolfíny, namaloval posmrtně i pro Prokopa Adolfínin portrét a recipročně vlastně Prokopa zapojoval do některých svých realizací, takže v kostele v Tvarožné jsou na hlavním oltáři Cyrus Metodiem od Pirchana v kostele, který vlastně Prokop stavěl a jeho stavbu vedl. A je strašně dlouhý, krásný citát, který asi budu muset vypustit a třeba si ho stihnete mezi tím přečíst. Pro tu třetí nejpřátelnější rodinu textilních podnikatelů Bochnerů von Stražisko, tak Prokop jednak přestavil jejich zámek Stražisko u Přemyslovic na Hané, a jednak pozměnil a dostavil jejich palác v Brně, který je původně podle projektu Heinricha Ferstla. Paní Adolfína údajně neměla ráda všechny ty brněnské textilní magnáty, a i Bochnerovi byl jedinou výjimkou, a to tak blízkou, že vlastně, jak se tady uvádí, tak po 7 let Prokopovi trávili dovolenou na zámku ve Stražisku, takže ty vztahy byly asi skutečně vřelé a právě vedly tady k těmto zakázkám. No a podobně i ta síť jeho profesních kolegů v rámci toho Moravského průmyslového spolku, které vlastně bylo spoluzakladatelem toho Uměleckoprůmyslového muzea, už byl Prokop ředitelem, tak vedlo k celé řadě zakázek, především tedy rezidenčních objektů a vil, ale taky k dostavbě muzejní budovy nebo k takové nevelké kolonii. Tak. Podobně by ještě bude potřeba rozpracovat jeho vztah právě s tím malířem Francem Xaverem Segenschmidtem, který vyzdobil několik sakrálních staveb, které Prokop navrhl a realizoval, včetně tady toho kostela v Tvarožné. Bohužel v té biografii se jeho jméno nevyskytuje. Každopádně
Je evidentní, že Prokop dokázal síť svých příbuzných, přátel i vzdálenějších známých přetavit nejenom pro svoje spekulativní podnikání, které skončilo krachem, ale především, což je zajímavé pro nás jako historiky umění, i jako je využil jako objednavatele projektů, které navrhoval. A učitele, svého učitele Schmidta, kterému choval bezmeznou úctu, tak zase použil jako záštitu v konkurenčním boji, a rovněž i ty profesní kontakty mu přinesly celou řadu zakázek v Brně, díky kterým mimochodem k doplnění ze všech těch projektů dokázal samozřejmě potom postupně platit ty své obří dluhy, což se mu povedlo asi během těch 10 let té brněnské činnosti víceméně. Což vedlo ale k tomu, že pracoval vlastně, byl zaměstnán na technice v muzeu a ještě měl soukromou praxi, takže vlastně rodinný život šel dosti stranou, což vedlo potom k těm jeho nářkům, že se své ženě vůbec nevěnoval. A ta jeho pracovitost tedy nebyla dána nějakým vnitřním pnutím zcela, ale tou potřebou vlastně zbavit se těch dluhů a narovnat tu ekonomickou situaci své rodiny. A zároveň, jak jsem říkal, s Pirchanem, se Segenschmidtem fungovalo to i obráceně. Prokop sám vlastně využíval svou síť kontaktu k tomu, aby hledal umělce, kteří mu mohli se podílet na těch stavbách. A nevím, jestli to bude ta správná pointa, ale nebylo by fér opominout vlastně osobu jeho manželky, o které celá ta kniha, kterou se psal, je a kterou evidentně moc miloval. Kromě jejich zálib, kterými bylo třeba šplhání na vysoké hory v Alpách, tak ona se starala jednak o svou nemocnou matku a jednak pečovala samozřejmě o svého manžela a podporoval ho ve veškeré jeho činnosti a byla samozřejmě takovou tou manažerkou té domácnosti, což byla ta typická role ženy v 19. století. Měla na starost vlastně služky, nákupy, všechny tady ty věci, o které se muž absolutně nezajímal. A z této role vlastně nikdy nevystoupila. Můžeme ji vlastně srovnat s tou její sestrou Marií Moučkovou, která se v Praze zapojovala do spolkové činnosti ve mnoha ženských spolcích, která dokonce byla tak revoluční, že chtěla, aby její tělo po smrti bylo odvezeno do Saska a spáleno a nikoli pohřbeno po katolickém způsobu. Tak její sestra Adolfína Prokopová byla evidentně konzervativnější v tomto, ale dá se říct, že si vlastně ten typický úděl ženy 19. století protrpěla. Nicméně August Prokop se zmiňuje, že byla velice nadšenou konzumentkou veškerých druhů umění, muzických i výtvarných, a dokonce ji označuje v tom jejím životopise za výbornou kritičku umění. Píše, že on rád si vždycky koupil po nějaké výstavě noviny, přečetl si kritiky těch význačných vídeňských kritiků a pak to srovnával s tím, jak ty výstavy kritizovala jeho žena. Bohužel, snažil jsem se dopátrat, taky Adolfína se nepokusil právě vystoupit z té role a třeba nějaké ty své trefné kritiky někde publikovat, ale absolutně se to nestalo. Zůstala vlastně uvězněná, když to tak řeknu, v té domácnosti. A tímto asi uzavřu point, a se obávám, že nepřišla, ale děkuji vám za pozornost. My děkujeme za velmi osvěžující příspěvek. Já musím říct, že v průběhu mě napadala řada otázek, které jste v zápětí hned zodpověděl, takže já žádnou k tomu nemám, ale určitě v publiku bude někdo, kdo bude mít otázky, které zůstaly nezodpovězeny. Tak. Děkuji mockrát za příspěvek. Pointu bych vám rozmluvila a o tom můžeme diskutovat v kuloáru. Víte, co mě hodně zajímá a souvisí to s tou metodou, kterou jste si vybral a která mě strašně zajímá, protože to je přesně správné dloubání do národních narrativů. Mě by zajímalo, když jste skončil tou ženou, jo, jestli ona v tom vytváření těch sítí měla roli a jakou, jo, jestli si to ten Prokop uvědomil a jestli
Ona si to, jestli to tak někdy jako prezentoval, protože její hlas neznáme, že jo, to je chyba. To je jedna otázka. Čili jakou roli jí on přiškl, když si byl vědom, že ty sítě jsou důležité. A potom taková věc, která mě zajímá, ale možná, že jsem ji trošku prospala. Když byl Prokop autorem vlastně a dneska by se řeklo kurátorem té velké výstavy církevního umění, což bylo hodně významné, tak jak tam fungovaly ty sítě? Protože vy jste nemluvil, nebo jsem to přeslechla o Eidelbergerovi a mě by zajímalo, jestli to byl nějaký širší okruh těch profesních vazeb, které jste zmínil, ale jak to prostě ty třeba zrovna na téhle výstavě, která podle mě byla jako mamutím podnikem, pořád se rozvíjela, pořád se vozily nové a nové další předměty, tak jak to fungovalo ty vazby tam? Protože ten muzejní život, to bych ještě chtěla k tomu vidět víc. Děkuji. Jste mě v nedbalkách, musím se přiznat, protože do toho muzejní činnosti jsem se ještě neponořil. Jo. Archiv Moravské galerie, která je nástupnickou organizací toho muzea, tak určitě poskytne spoustu dobrých materiálů k tomu, ale zatím jsem neměl příležitost se tím prohrabávat, protože to bude opravdu hodně. Ale vím, že ve Vídni, právě v knihovně na Radnici, jsou dva dopisy od Prokopa Eidelbergerovi. Ještě jsem je neviděl, chystám se na to v nejbližší době, jak jsem říkal, to je opravdu work in progress, tak věřím, že mi to objasní trošku třeba i ten jejich vztah. Já jsem se zaměřil teďka hlavně na ty jako architektonické spojení přes tu architekturu, ne přes třeba tu spolkovou nebo muzejní, nebo pedagogickou činnost. Taky, tam taky byly zajímavé návaznosti určitě, které se ale nepropsaly nijak do architektury. Myslím, co se týče těch kolegů profesorů třeba. Jak to bylo teda s tím, že jsi ano. Pouštěl, že ta žena je víc než jenom podobou a poslušnou učitelkou prvně? No to on si připouštěl, nebo tak to aspoň vysvítá z toho textu. Je otázka, jestli k tomu došel až následně při zpytování toho svědomí, anebo to chápal celou tu dobu jejich společného soužití, to samozřejmě netuším. I ona vlastně ty sítě vytvářela. To z toho jasně vysvítá, byla schopná se vlastně seznámit s jinými dámami při nějakých společenských událostech, když ještě teda nějaké zažívali, než byli v té krizi, a navázat vlastně nějaká přátelství. Byla to vlastně podle mě ona, kdo pak obnovil to přátelství s tou paní Bochnerovou a díky tomu získali tady tyhle ty zakázky v Brně. Takže to tam ona fungovala, ano. Ano, akorát bohužel během těch let, kdy teda museli splácet ty dluhy, tak neměli vlastně peníze třeba na návštěvu divadel, na návštěvu výstav ani příliš a nemohli u sebe pořádat hlavně žádné jakoby salony v uvozovkách nebo zvát návštěvy na večere, na obědy, což tehdy byla ta běžná praxe, takže se museli nechat pozvávat k někomu jinému, takže tam tu trošku aktivní roli vlastně ztratili.